Dobrý den, milí diváci Cest k sobě. Dnes se tady společně znova setkáváme a tentokrát proto, abychom se podívali do energií letošního býka. Býka roku 2023. Energie býka navazuje na energii beraní. Já se budu chvilku dneska věnovat té směsi beranobíčí energie, protože je velmi specifická během roku a vlastně patří během toho astrologického roku k nejsilnějším směsem vůbec. Už samotný začátek letošního období býka bude zajímavý, protože se tam právě beran s býkem potkávají v jeden den, protože máme letos dvě novoluní v energii berana. Ve čtvrtek 20. dubna bude novoluní v beranu brzy ráno, kolem 6. hodiny ráno, a už v 6.30 potom se tam přesouvá ta luna do býka a slunce vstupuje do býka potom po 10. hodině dopoledne. Takže se během toho jednoho dne opravdu potká luna a slunce a potkají se tam především ty energie novoluní a začátku býčího období. O to silnější letos ta směs bude, možná díky tomu bude i delší. Obvykle ta směs beraní a býčí energie bývá nejsilněji vnímána mezi 19. a 22. nebo 23. dubnem. Je to možné pozorovat u lidí, kteří jsou narození tady v těch dnech mezi 19. a 23. dubnem. Bývá u nich velmi těžko určitelné, když to nebudeme číst z nějakých astrologických tabulek, ale podíváme se čistě do jejich energie, tak je opravdu, když pracuji s astrologickým nastavením, řekněme, u lidí, tak se dívám do energií, ne do tabulek. A někdy je opravdu tady u těch lidí, no někdy, v podstatě vždycky, je téměř nemožné určit, co tam převažuje. Jestli jsou solárním znamením více beran nebo bík, spíš vždycky říkám těmhle klientům, jste oboje. A počítejte si tam v podstatě obě dvě ta znamení jako pro sebe platná. Ta směs beraní a býčí energie v živlech je spojením ohně a země. Protože beran je oheň hořící na zemi, čili spojuje v sobě živel ohně a země. A bík je silné zemské znamení, které ale v sobě nese mnoho ohně zemského. Takže i v oblasti živlů se tyto dvě znamení nebo tyto dvě energie respektive velmi dobře podporují. Některé astrologické teorie dokonce považují tady tu směs beraní a býčí energie za energii samostatnou. Některé třeba teorie ji nazývají energií velryby. To jsou vlastně teorie, které třeba předkládají potom 13 nebo 14 znamení zvěrokruhu. Ve skutečnosti to 13. a 14. znamení, které bývají označené jako velryba a hadonož, jsou směsi. Přičemž tou velrybou většinou bývá myšlena právě ta energie směsí berana a býka a hadonož potom je směs energie štíra a střelce na přelomu listopadu a prosince. Ve skutečnosti nejde o samostatné energie, protože 12 je max ve vesmíru a my se pohybujeme ve 12-dimenzionální soustavě a naše Země prochází během toho astrologického roku 12 energetickými proudy. Prostě tam nemůže být 13 ani 14, to by ve vesmíru nefungovalo. Je to velmi zjednodušené vysvětlení, ale můžeme si to tímhle způsobem rozumově uchopit. My teď v tuto dobu během roku stojíme před tou první velmi silnou energetickou směsí, kdy se podporuje země a oheň v nás. Náš oheň je naše tvůrčí energie, energie sexuální, která ale u člověka není spojena pouze s pohlavním pudem, i když samozřejmě také. A země je tělo. Země je to, co je v nás hmotné, to znamená fyzické tělo na buněčné úrovni. A my máme v tyto dny, v těchto energiích možnost vytvářet ve svém životě situace, využívat ty energie k rozhodnutím a posunům,
v oblasti, ve které přebíráme jednoznačně zodpovědnost za svoje fyzické tělo. Nejenom fyzické tělo, ale i další formy hmoty a hmotné reality jsou býčím tématem. Bík je spojen s tématy hojnosti, luxusu a radosti ze života. Také je spojený s tématy kořenů a kořenění. I tam vnímáme tu důležitost hmoty a země jako takové. A právě téma kořenů a kořenění se letos jeví jako dominantní v tom období býka. Z těch všech témat, které bík obvykle přináší. Já jsem mluvila o tom začátku, kdy tedy budeme vstupovat do období býka 20. dubna. Když se teď podíváme na ta další období, která jsou spojená s lunárním cyklem, tak 5.5., krásné datum, nás čeká úplněk, a to úplněk ve znamení štíra. Takže štíří úplněk. Energie štíra vždycky v tom období býka umožňuje využít tu štíří energii smrti a znovuzrození. V přímé souvislosti s hmotou, hmotnou realitou, tělem, fyzickým tělem, a také letos to bude hodně o těch kořenech. O tom já budu asi dneska mluvit nejvíce. No a potom 19. května už v závěru býčího období nás čeká novoluní v býku. Tam už očekávám, dá se očekávat silné působení energie blíženců, kteří, myslím, že letos nastoupí ta vzdušná blíženecká energie chaosu dost brzy, že už v tom novoluní tam bude patrná. Ale to si ještě počkáme, od toho jsme ještě pěkný kousek. Takže uvidíme. U býka je docela dobře vnímatelné, jak se mění síla té energie v souvislosti s kalendářními měsíci. Ty kalendářní měsíce to nepůsobí, to nejsou spouštěčem těch změn, ale je to přesně dobře čitelné. Myslím to tak, že bík dubnový a bík květnový se výrazně odlišují. Nejenom tedy lidé narození v energiích býka, solární znamení býka narození v dubnu a v květnu, ale ty energie samotné. Ty dubnové býčí energie jsou ještě hodně spojené s beranem, to znamená s energií ohně. Je tam hodně prostoru pro práci s tvůrčí energií v nás v souvislosti s tím, jak být tvůrcem ve svém životě v souvislosti se zodpovědností za svůj život. A nejvíce se to týká v tom býčím období zodpovědnosti za fyzické tělo. Takže se tam mohou výrazně zviditelňovat různé naše zlozvyky, závislosti, řekněme, určitá zvýšená míra citlivosti, kterou v posledních měsících a letech vnímáme v souvislosti třeba s průmyslově zpracovanými potravinami, i dalšími chemickými složkami, třeba v kosmetice nebo čistících prostředcích, pracích prášcích a podobně. Mnoho z nás vnímá výrazně zvýšenou citlivost k těmto látkám, k těmto složkám ve výrobcích, které jsme dřív běžně používali a pravděpodobně nám škodili i dřív, ale jenom jsme to nedokázali tak přesně rozpoznat. Ta zvýšená citlivost má celou řadu souvislostí, ale zjednodušeně řečeno to lze vysvětlit tím, že vibrujeme rychleji. Víme, že se zvyšují vibrace všeho kolem nás, i nás samotných, i na hmotné úrovni. To znamená, naše fyzické tělo na atomární úrovni je složené z jednotlivých chemických prvků. A každý ten prvek vibruje rychleji. A ta vyšší vibrace některých z těchto prvků se projevuje potom v našem vnímání a prožívání jako zvýšená citlivost. Je to třeba vyšší vibrace křemíku, která způsobuje vyšší, řekněme, svítivost
protože křemík je nositel světla, ale také určitou citlivost. Už jsem to říkala, že v podstatě s tou zvýšenou vibrací křemíku jsme trošku skleněný, takže trošku víc křehký. Tohle se nám může v tom dubnovém býčím období výrazněji připomenout. Takže se to může ozvat přes naše fyzické tělo i třeba, řekněme, zhoršením nebo zvýrazněním nějakého zdravotního neduhu. A to proto, aby nám naše tělo ukázalo, kde máme možnost volit jinak, rozhodovat se jinak, s tím tělem nakládat jinak. Jestliže mám jít cestou, kdy přebírám zodpovědnost za svůj život jako tvůrce svého života, tak právě ta zodpovědnost za fyzické tělo je jednoznačná a primární. Tu zodpovědnost za fyzické tělo projevuju tím, co jím, tím, jak spím a jak se hýbu. Velmi jednoduše. Takhle, jednoduše se to řekne, ale žít to je potom samozřejmě o rozhodnutích, o záměru, s kterým tato rozhodnutí volím a konkrétních krocích, která potom děláme. Ten začátek býčího období, kdy ještě tam je hodně té beraní energie, takové té určité rozhodnosti, někdy možná až určité přísnosti nebo tvrdosti, tak tohle je právě možné využít k tomu hlubšímu uvědomění si, že chci něco ve svém životě změnit v rámci fyzického těla, v rámci svého třeba stravování, pohybu, životního stylu jako takového. A že to nechci měnit, protože musím. A nebo protože si chci něco zakázat. Nebo vůbec můžeme, je dobré přistupovat k těm změnám ne jako k utrpení, jako k tomu, že něco nesmím, něco si zakážu, ale přistupovat k těm změnám jako ke hře s tím životem. K tomu, že mám možnost si ty věci na sobě zkoušet a potom prožívat ten změněný stav bytí, který vede, nebo ke kterému vede ta změna v těch jednotlivých krocích. Často se teď objevuje jedno slovo, které mi přichází v posledních dnech, kdy jsem si tak připravovala v myšlenkách to období býka, o čem by to tak mohlo být, tak mi tam stále dokola přichází jedno slovo, a to je disciplína. A právě období býka nám umožňuje vnímat význam tohoto slova jiným způsobem. Disciplína ne jako tvrdost, kterou na sebe člověk uplatňuje, ale jako forma sebelásky, kdy ta vnitřní disciplína je forma lásky, určité vlastně laskavosti, kterou sám sobě člověk vytváří tím, že přes hluboké sebepoznání a hlubokou vnitřní pravdivost k sobě si nastavuje taková pravidla, takové hranice, takové kroky, se kterými je v hlubokém souladu. Přestože mohou vést v té hmotné realitě k tomu, že se něčeho vzdává, ať už nějaké potraviny, nebo nějaké činnosti, nebo nějakých lidí, to je jedno. No to souvisí s těmi závislostmi a zlozvyky, řekněme. Jo? Vědomé žití je žití v disciplíně, protože vědomé žití je o tom, že jsem si vědoma sama sebe, toho, kdo jsem, co jsem zač, čeho jsem součástí a jsem si vědoma především toho, že já zodpovídám za to, co prožívám. Já jsem tvůrcem svého života a to, co prožívám jenom já. Nikdo jiný to neví. Může to vidět nebo může se domnívat, že to ví, když mě pozoruje nebo je součástí nějakým způsobem mého života, ale ve skutečnosti to neprožívá. To, co já cítím, cítím jenom já. To, co já si myslím jenom já vím, co si myslím. A druzí lidé to mají taky tak. To, co druhý člověk prožívá, prožívá jenom on. Nikdo jiný to neprožívá. To je určitý úhel, jakým můžeme uchopit zodpovědnost za sebe a za svůj život. Uvědomit si,
že to, co prožívám, prožívám jenom já. Takže když si určitou situaci v životě uchopím jako důvod k utrpení a začnu se trápit a pak to rozvíjím do sebelítosti, křivdy a nespravedlnosti, tak kdo tím trpí? No já. Ti druzí ne, já. A to je zbytečný. A o tom je ta disciplína. Protože to je o myšlenkách. Všechno, co se děje a nás se to nějakým způsobem dotýká, v nás vyvolává nějaké myšlenky. Některé máme v úrovni slovní, takže je přesně, řekněme, slyšíme v sobě v podobě slov, jsou verbalizované. Některé ty myšlenky nám jdou primárně do emocí, čili do pohnutek. Emoce je pohnutka. A je jenom na nás, jak s tím, co se v nás děje, potom pracujeme. A to je ta disciplína, pořádek v hlavě. Jsem si vědoma toho, že mě v daných situacích určité věci napadají, že v daných situacích něco cítím. A pouštím sama sebe k podstatě toho, co cítím. Když vás zasáhne nějaká životní situace, zasáhne vás nějaká informace. To je teď v těch povelikonočních energiích, protože to se tak roztrhlo během těch letošních velikonoc, jak jsem to v jednom videu nazvala, že vlastně jsou ty energie takové průchozí, řekněme, nebo pronikavé. Pronikají k nám informace, pronikají k nám velmi silné emoce skrze informace, skrze to, co se dozvídáme z toho vnějšího světa. A když taková informace k vám přijde, vytvoří to ve vás nějakou emoci, pohnutku. A je na nás, jak tu emoci rozpracováváme skrze svoje myšlenky. Ono totiž, my máme často dojem, že víme, co daná emoce v nás znamená, z čeho pochází, co je tou pohnutkou. A pak máme představu, že tedy víme, jak s tím pracovat. Ta disciplína, o které jsem mluvila, souvisí úzce s pravdivostí, kterou je člověk tak nějak dlužen sám sobě. Informace nebo události, jevy, situace, které nás nějakým způsobem zasáhnou a zasáhnou nás emočně, tak pod tou emocí, tou skutečnou pohnutkou, dost často bývá emoce, kterou považujeme za nesprávnou, za negativní, nevhodnou, protože tam často bývá závist, může tam být klidně nenávist, může tam být pocit nespravedlnosti, na to nasedající křivda, sebelítost, lítost. A my, jak máme takový ten pocit, že tohle by v nás být nemělo, že to není správné závidět, cítit závist, že není správné nenávidět, tak často mylně, abychom sami sebe nějak uchlácholili, ty emoce, které se v nás probudí a propuknou, zamaskováváme jinými názvy, jinými slovy. Takže někdy máme pocit, že nás informace, která nás velmi zasáhla, nebo situace zasáhla, protože je zatím láska. A ona tam může být závist. A to není ostuda. To není zlo. To je prostě lidská emoce, kterou všichni máme a všichni jsme jí schopní. Ale teprve ve chvíli, kdy si to člověk přizná a uvědomí si, že tuhle emoci v sobě má, s ní může efektivně pracovat. Protože se závistí budu určitě pracovat jinak než s láskou. Ale jakoukoliv emoci v sobě rozpoznám, tak to důležité je právě si pravdivě přiznat, co je záč. A smířit se s tím, přijmout to, že takovou emoci v sobě mám, že mám v sobě energii závisti. Dokonce tam možná jsem schopná i nenávisti. Právě z důvodu závisti, pocitu nespravedlnosti a křivdy. Ale teprve ve chvíli, kdy to přiznám, si to mohu odpustit
Čili to mohu vypustit ze sebe, odevzdat to a jít dál. A ve chvíli, kdy pochopím a poznám tu skutečnou pohnutku, čili emoci, a pojmenuju ji pravdivě, mě nemusí stát moje zdraví, ať už psychické nebo fyzické, protože dlouho zapírané emoce, které si zakazujeme, mohou opravdu vést třeba i k poškození srdce. Může být skutečně to srdce zlomené, tam může přijít infarkt, mrtvice, výrazně zvýšený krevní tlak, protože to je pres v nás, to je tlak. Jakákoliv lež, kterou vytváříme sami sobě, byť domněle z dobrých důvodů nebo záměrů, tak v nás vytváří zbytečný tlak. I když ta pravda někdy bolí, tak ta bolest je očistná. A to je ta disciplína, kdy člověk sám sebe vede k té vnitřní pravdivosti, byť to často je cesta, která je po nějakou chvíli bolestnější, možná trošku klopotnější, možná trošku náročnější, není tak přímá, zdánlivě. Ve skutečnosti přeci pravda je přímá. Jenom může bolet. Ale ta bolest je očistná, to už jsem říkala. Pořádek v hlavě je pořádek v životě. Tohle prostě platí. A jak jinak si ohlídat své myšlenky, než disciplínou, kterou sobě člověk nastavuje. Je ale důležité opravdu to slovo disciplína vnímat jako formu sebelásky. Formu lásky, kterou člověk sám sobě dává. Být v té disciplíně vlastní, ne v nějaké cizí, ne, že mi to nastaví někdo zvenku, že si někde přečtu, jaká mám být a co mám dělat a jak mám o sobě rozhodovat. Ale skrze sebe poznání tu disciplínu vytvářím já sobě sama a vnímám ji jako dar, který sobě dávám, jako asi laskavost. Laskavost, kterou vůči sobě vytvářím tím, že si vytvářím pravidla, hranice pro sebe, která pak taky dodržuju. Vědomé žití je žití v disciplíně. A disciplína není tvrdost, je to laskavost. Tahle slova se mi tady opakují hodně často teď, jak v individuální práci, tak především ve skupinové práci a i mě samotné. V posledních měsících se ukazuje, že tímhle způsobem lze efektivně dosáhnout životních změn. A efektivita, to je téma letošního roku, roku sedmičkového. Každá etapa letošního roku, tak jak se nám ty energie proměňují, nás pořád vede k tomu, abychom se v tom letošním roce zaměřovali na priority. Vždycky v té dané oblasti. A období býka nás vede k tomu, abychom si stanovili a pracovali s vlastními prioritami v oblasti fyzického těla, zodpovědnosti za fyzické tělo a v oblasti radosti ze života, hojnosti a luxusu. Protože to je téma býka. Ta býčí energie je ideálně nastavená k tomu, aby tato témata v nás byla rozpoznatelná, snáze i uchopitelná, aby se nám dobře určovaly ty priority. Luxus a radost ze života, hojnost, jsou všechno velmi subjektivní záležitosti. To je pro každého něco jiného. A zase jsme hodně naplněni, ale tady v té oblasti opravdu hodně naplněni vzorci toho, co je a není správné, co je a není možné, co si zasloužíme a nezasloužíme. Ale asi bych, jde mi tam nejvíc, že tady ty vzorce, které tady tlačí nejvíc, je to, co je a není správné. Jako až možná jako morální. Jako vlastnit a nevlastnit. A co je jako ještě nutnost a co je zbytečnost. A co nějakým způsobem
Docela tady můžeme docela, mi tam jde hodně narážet na taková ta duchovní dogmata o tom, jak duchovní člověk by vlastně neměl mít peníze ani majetek a asi by se pravděpodobně měl vznášet někde ve vzduchu. Myslím, že tahle dogmata už jsou snad překonaná a čím dál více chápeme, že žijeme v nějakém systému, který není ani dobrý, ani zlý, ale prostě je. A je tvořen námi lidmi. Ten systém není něco kolem. To jsme my. My jsme ten systém. A ty peníze a hmota, hmotná realita v naší 3D realitě prostě do toho systému patří. A je potřeba i v této oblasti si zvolit sobě zdravý přístup, zdravé hranice, zdravé limity a zdravý vztah k té hmotě. A tady zdravý vztah k hmotě svého fyzického těla, to jsem říkala, ale také zdravý vztah k té hmotě, která nás obklopuje. Zdravý vztah. To znamená, kdy je tam dosaženo vlastní rovnováhy, která bude velmi individuální. Tak, aby člověk vlastně nebyl obětí té hmoty, ale zároveň, aby ji nezatracoval jako něco zlého nebo nepatřičného. Najít tam ten zdravý vztah k tomu, co je moje osobní představa hojnosti. Moje osobní představa třeba i luxusu. Bíci a luxus, to patří k sobě hodně. Je úplně krásně vidět, jak u spousty lidí slovo luxus je vnímáno jako vulgarita. Jako něco nepatřičného. Jo? Že luxus je něco hambatýho. To je možná taky docela zajímavé téma, které je dobré si osobně vevnitř zpracovat, když si sami sobě řeknete luxus, co to by vás vyvolává za emoce. Jestli tam je třeba stud, že jako luxus je něco, co se by se člověk měl stydět. Proč to tak je? To je jenom kladu takovou otázku volnou. Protože tohle to jsou témata, která se velmi těžko zpracovávají takhle, když tam nemám odezvu vaší. To jsou témata, která jsou naprosto ideální do diskuze ve skupině, jo, kdy je možné přidávat úhly pohledu a může se z toho rozvinout nádherná práce společná. Jo. Proč slovo luxus vnímáme jako sprosté slovo? Takže to je třeba takový návod na to, čím se můžeme v tom období býka zabývat a v jaké oblasti si sobě stanovovat priority. Takže to je jedna oblast té výčí energie a teď to, co vnímám, že bude, to se tam je tam v podstatě každý rok. Tohoto jsou témata, která ten bík přináší každým rokem. Ale letos, tak jak letošní období Berana, ta jarní rovnodennost odstartovala obrovské uvolňování rodové karmy, ale jako ve velkým, tak ten bík to prohloubí, protože bík je o kořenech, jak jsem říkala. Bík souvisí s tématem zapouštění kořenů. A kořeny samozřejmě také souvisí s našimi rodovými liniemi. A v období býka je to ta energie zemská a to je energie výrazně mateřská. Jak Gaia, tak Marie jsou pro nás, řekněme, takovou představou mateřské energie. A my to v těch posledních letech velmi potřebujeme z důvodů voleb a rozhodnutí, která děláme. Jak jsem říkala, období býka je primárně spojeno s představou zapouštění kořenů, ale mnoho z nás v posledních letech dělá pravý opak. My se snažíme ty kořeny si ponechat, ono to je nejde nemít, ale my se vlastně snažíme vytvářet si na základě vlastních rozhodnutí a přejímání zodpovědnosti za vlastní život se vykořeňovat. Ve zcela dobrém slova smyslu, ale ono je to nezbytné. Jestliže chci ve svém životě změnu, chci žít jinak,
chci na základě nového, možná řeknu i jiného myšlení, vytvářet ve svém životě skrze jiné, nové paradigma, novou realitu, jinou realitu, není možné využívat plně své kořeny. A to především v oblasti mentální, kdy já, pokud chci žít jinak než moji předci, je nutné myslet jinak. Ale moje myšlení, myšlení každého člověka, a to jsem tady říkala už mnohokrát, je minimálně dvou proudů. Ta automatická, primární mysl je programová, vzorcová. A ty programy a vzorce v nás si neseme z těch rodových linií. Protože my jsme na úrovni fyzické i mentální, jsme svými předky, jsme tím, kým byli oni. Protože jak na úrovni fyzického těla, tak na úrovni mentálního těla a částečně i na úrovni duchovního těla jsme recyklát i recyklát. A každý z nás vlastně v DNA, v genetické paměti, nese své předky. Všechno, co oni udělali, co řekli, jak přemýšleli, čemu věřili, jak se rozhodovali a jaký měli hodnotový systém. Čemu věřili, že je správné a že není správné, že je a není morální, že je a není možné, je a není vhodné. A tyto programy a vzorce má každý z nás v sobě. A denně se s nimi setkáváme, denně se s nimi potýkáme. Tak jak procházíme během dne jednotlivými situacemi, tak to, co nás v podstatě primárně napadá v hlavě, ty myšlenky, které k tomu přicházejí, emoce, které k tomu cítíme a potom případně pocity, které z toho vystavíme, jsou vzorcové a programové. A my buď to můžeme jednat pouze na základě těchto vzorců a programů, pak jsme takzvaně vězněm své hlavy. Minimálním způsobem uplatňujeme svobodnou vůli, protože ty programy jsou sice ve mně, ale nevytvořila jsem je já, vytvořili je moje předci. A pak tam mám samozřejmě spoustu programů z tohoto života, které jsou vytvořené společností, médií, vzděláním, mými rodiči především. A zase jsou ve mně, ale nevytvořila jsem je já. Byly vytvořeny a já jsem jimi naplněná. Většina lidí na zemi jede na autopilota, je vězněm své hlavy a nechává se řídit těmito programy. Proč? Protože to je pohodlné. Protože to nevyžaduje disciplínu. Ale je možné si v tomto stavu ujíždět do role oběti, kdy mě je zle, protože svět je zlý, mám se špatně, protože máme špatnou vládu a tak dále. Myslím, že to je nám celkem jasné. Nicméně nevyžaduje to disciplínu. Nevyžaduje to vědomě si zapnout jiné myšlenky. Říkala jsem, že každý člověk má minimálně dvou proudé myšlení, ten jeden proud je ten programový vzorcový, ten druhý proud se zapne jenom, když chci. A to je ta disciplína. Že já jsem si vědoma toho, co mi běhá hlavou a co cítím a k čemu to asi povede, taky vím. A když se mi to nelíbí, to, k čemu to povede, tak vím, že si můžu zapnout vědomou mysl. A mohu vědomně vytvářet jiné myšlenky, než ty, kterými jsem programově naplněna. No, ale to se opravdu stane jenom tehdy, když to chci a vědomně to zapnu. To je v podstatě afirmační práce. Je to práce. Ono to taky bere dost energie, na rozdíl od programového myšlení, které si jede tak jako samo, v podstatě v úrovni nějakého bazálního metabolismu, kdežto vědomé tvoření vědomých myšlenek bere energii navíc. Jo, to je prostě energetický výdej. Jako když prostě mentálně pracujete, jo, že co tvoříte svojí myslí, co vymýšlíte, třeba text nebo něco z inspirace.
tak to vědomé myšlení je stejně energeticky náročné. Vyčerpává to. To, že si člověk v určitou chvíli uvědomí, že chce-li žít jinak, je nutné jinak myslet, a to znamená, že je třeba přestat navazovat na kořeny, je okamžik vykořenění. A to bolí. To se projevuje často i v hmotné realitě v mezilidských vztazích, protože těm, na které jsme se rozhodli nenavazovat, se to většinou nelíbí. Protože my jim přestaneme vytvářet určité zrcadlo, přestaneme jim vytvářet toho, na koho si mohou odložit své nespokojenosti a přestaneme být v roli oběti vůči těmto lidem. Čili to rozhodnutí, a každý z nás, jsem si naprosto jistá, že každý z nás, kdo teď tady teď jsme a sdílíme tento prostor, tento časoprostor, to v tom životě má a měl, máme to za sebou. Ať už jsme to pojmenovávali přesně těmi slovy, která tady já volím, anebo jinými. Ono to nemusí jít ani slovy, tam to může být čistě v úrovni vlastně prožitku. Ale já prostě vím, že když chci žít jinak, je nutné tu změnu provést právě i v té úrovni mentální a energetické změny, která je v tom odpojení se od té rodové linie. Když chci žít jinak, tak prostě musím, já tady musím říct musím, musím žít a přemýšlet a jednak jinak než moje maminka a babička a prababička. V tom je ta změna. A to znamená, že se odpojujeme od matky. To vůbec nesouvisí s láskou. Nesouvisí to s láskou, kterou k té matce cítíme. Nesouvisí to ani s ochotou nebo potřebou v té fyzické rovině té mamince pomoct. Být jí oporou, bezdraví, nakoupit jí, to s tímhle nesouvisí. To souvisí s tou hlubokou vnitřní zkušeností, s tím hlubokým prožitkem toho, že já nenavazuji na ty své předky. A tady opravdu letos se nejsilněji teď bude projevovat v tom období býka, zejména v květnu, celý květen, mateřská rodová linie, jo, práce s matkou, energií matky. Tak to uvědomění si, že nechci být tím, kým byli oni. A to platí pro muže i pro ženy. Jo. To je úplně stejné. Všichni máme maminku. A tady ještě je třeba říct, že není nutné tady přeceňovat biologické mateřství, protože tady o tom rozhoduje záměr a mezi matkou a dítětem vždycky vzniká stejný vztah, ať je ta žena biologickou matkou nebo ne. Každá žena, která se staví dítěti se záměrem být mu matkou, se jí stává z hlediska vesmíru okamžitě. A může si říkat babička nebo teta, to je jedno, ale staví se tomu dítěti se záměrem být mu matkou a z hlediska vesmíru se jí okamžitě v tu chvíli stává. Ten záměr je tam rozhodující. A vzniká tam stejná silná vazba mezi těmi dušemi matky a dítěte, jako u biologické maminky. Jo? Takže u těch z vás, kde třeba ještě ten vztah s tou matkou je, řekněme, zjednodušeně komplikovanější tam, v tom, že tam hraje třeba roli více těch žen, protože tam je třeba matka biologická a matka další, nebo žena, která tam působila v roli matky, ať už to byla právě třeba teta, nebo náhradní matka, nebo třeba babička. Jo? Tam je třeba vnímat ten vztah, kdy ta žena je v té roli matky, i když si tak nemusí říkat. A proto tam samozřejmě to může být třeba i vztah k více ženám. Tam to ovlivnění nějakým způsobem vždycky je možné vnímat. V určité formě závislého vztahu anebo sdíleného vztahu. Takže téma vykořenění vědomého a záměrného odpojení se od vzorců a programů mateřské rodové linie je velké téma. Nemáme ho tady zdaleka poprvé v posledních letech, ale letos se nám sem v tom období býka velmi silně vrací, velmi silně připomíná a my máme možnost, tak jak jsme se za ty poslední roky změnili, tak se nám tady to téma připomene, zopakuje
Myslím si, že ve velmi konkrétních situacích, velmi konkrétních vztahových záležitostech, my máme tu úžasnou možnost přistoupit k ním jinak. Mnohem vědoměji, mnohem zralý, mnohem k sobě pravdivěji v té hluboké vnitřní disciplíně. Přesto to odpojení, to vykořenění je opravdu jako když vytrhnete zub s kořenem nebo vytrhnete strom s kořenem, je to narušení, je to zásah. Zásah do energetického těla, zásah do emočního těla, zásah do mentálního těla a protože jak mentální, tak emoční tělo je úzce spojené s fyzickým tělem, tak je to i zásah do těla fyzického. My to prostě cítíme v tom fyzickém těle. Takže je dobré myslet tam na... Možná i proto se sem zase znova, je to spojené s tou energií zodpovědnosti za to fyzické tělo v ohledně stravy, pohybu, tam jdeme tam hodně jo, vnímat důležitost dýchání, správného dýchání, různé dechové techniky, vizualizační techniky, které mohou pomoci přinést ten klid a uvědomění si toho, že to je nutné, to odpojení od té linie, ale že to neznamená, že ty předky přestáváme respektovat, ctít a milovat. Že to s tím nesouvisí. Já vzdávám hlubokou úctu svým předkům, respektuji je, respektuju to, jakým způsobem žili, jakým způsobem mysleli a co, jaká rozhodnutí volili pro svůj život. Já pouze říkám, že já to chci jinak. Mám plné právo to chtít jinak. No? Takže já navazuju na ten rod, ať chci nebo nechci, tomu nemůžu se odpojit ve všech rovinách, ale chci dělat vlastní rozhodnutí ze své svobodné vůle. A ponechávám tam ten respekt, tu toleranci a tu lásku k tomu rodu. A tohle se nám může dařit více prožívat hluboce. Jednak to tvoříme tou myslí v té afirmační rovině, to znamená, že si to slovy říkáme. Ať už nahlas nebo vnitřně, to je jedno. Ale zároveň to můžeme hlouběji procítit, hlouběji prožít. Tam je, často se nám teď znova připomíná slovo karma, protože to souvisí, vlastně ta rodová linie souvisí často s určitou karmickou zátěží, karmickými vzorci a karmickými závazky. A já jsem se tomu věnovala už ve svých minulých videích, věnuju tomu teď hodně prostoru na svých skupinových setkáních. Vím, že naše májové setkání víkendové na Vysočině bude celé zaměřené právě na tu mateřskou rodovou linii a na ty vzorce. Ten květen se na to nádherně nabízí. A tady mi tam jde několik takových věcí, které zase mám potřebu zopakovat a připomenout. Karma není trest. Dokonce mi tam někdo ptal, že prý karma už není. To nejde. Karma nemůže nebýt. Karma je souhrn příčin a důsledků. Karmu si vytváříme každým svým rozhodnutím, každým svým činem. Každé mé rozhodnutí je podloženo nějakým záměrem. Jo? A ten znám jenom já, nikdo jiný ho neví. Ten skutečný záměr, s jakým já dělám věci, určité kroky, s kterými říkám slova, znám jenom já. Ostatním můžu říct cokoliv, nebo si mohou myslet cokoliv. Ten skutečný záměr zná jenom člověk sám. Ten záměr, řekněme, zabarvuje ty důsledky. Jo? Čili já něco dělám, něco říkám, tím vytvářím, je tam nějaká energie, která je zabarvená tím záměrem a to potom vytváří důsledek. A ten důsledek zase je odrazem toho záměru. Jo? Takže já mohu klidně pracovat se světlem, ale budu pracovat se zlým záměrem. Takže vytváří úplně jiné karmické souvislosti, než když pracuje někdo třeba s temnou energií, s temnými bytostmi, ale se světlým záměrem, protože velmi zjednodušeně, no to jsou témata, která moc nepatří do veřejného prostoru, když sundáváte kletbu, tak prostě pracujete s temnou energií, nutně. Ale vy pracujete se světlým záměrem,
protože to čistíte. Je to hodně zjednodušně řečený, já se do toho nechci tady moc pouštět. Ale vlastně tak, když někdo napouští dům světlem, proto, aby v tom druhým lidem nebylo dobře a odešli, protože nemá tu odvahu jim říct, prosím, odejděte, tak to sice pracuje se světlem, ale se zlým záměrem. Jo. Ono totiž světlo není hodné a temnota není zlá. To je jenom náš pokřivený úhel pohledu. To ale není úplně téma býka. Přesto jsem měla potřebu to tady zmínit v souvislosti s tím slovem karma, protože pořád se s tím setkávám při své práci, že se toho slova lidé bojí. Že máme ten pocit nějak někde, nebo takový zakořeněný vzorec, tady bude nějaký vzorec, že karma je trest. Karma není trest. Jelikož neexistuje vina, neexistuje trest. Karma je souhrn příčin a následků. Cokoliv dělám, dělám s nějakým záměrem a to bude mít nějaký dopad v mém životě. Karmu tvořím sobě a pořád si zase odžívám. To, co žiju teď, je výsledek mých minulých rozhodnutí. S jakým záměrem jsem jednala, to teď sklízím. To je karma. To nejde zrušit. Karmické vzorce vznikají tam, kde člověk dělá opakovaně určitá rozhodnutí ze stejného popudu se stejným výsledkem. Je to jako když jezdíte prstem v písku pořád stejným směrem, tak ono se to jako tam vyjede, ta stupa. Jo. A když se tohle opakuje ve stejném rodě, to znamená, v tom rodě se opakuje určitý druh rozhodování na základě určité pohnutky, určitého přesvědčení, určité víry v to, co je a není správné, to rozhodování se pořád opakuje, až se zažije takovým způsobem, že se tam vyjede ta dráha energetická a přijde tam vždycky jako první možná. Jo, a to je ten vzorec. A můžeme mu to říct karmický vzorec, protože má vždycky stejné důsledky. Jo? A většinu těchto vzorců lze si uvědomit takhle. Aby s tím bylo možné něco dělat, je nutné si to uvědomit. Proto se nám dějí kolikrát věci, které se nám úplně nelíbí, nebo nás velmi překvapují, no to nemusí být vždycky, že se nám nelíbí, ale překvapují nás. A oni se nám dějí, oni se dějí a my si je uvědomujeme proto, že si na nich můžeme uvědomit ten vzorec. Říkáme, aha, tohle se mi zase děje a zase se rozhoduju tak a tak a proč já se vždycky rozhoduju tímhle způsobem. A teď si uvědomím, že to stejně dělá moje maminka, moje babička a že to tak nějak v tom rodě opakujeme pořád dokola a ono to vede stále ke stejným výsledkům překvapivě. No to právě není překvapivé. A já, když si to uvědomím, tak mám možnost to změnit. Tím, že se rozhodnu, aha, to je vzorec. No ale já ho žít nechci. A když nechci, tak nemusím. Protože když chci, tak to můžu změnit. A já se rozhoduju jinak. To neznamená, že mě přestanou napadat ty myšlenky, které tam z toho vzorce jsou. Oni mě stejně budou napadat, protože tam napadaly celý desítky generací lidí přede mnou, když je to takový silný vzorec. Ale já žiju tenhle život. A já z pozice ducha, toho vědomí, se rozhoduju jinak. I když o těch myšlenkách vím, rozhoduju se jinak. Většina karmických vzorců se dá zvládnout tímhle způsobem. Někdy je nutné zasáhnout hlouběji, když jsou ty karmické vzorce podložené nějakým rozhodnutím, nebo respektive rozhodnutím, kterému se říká závazek, kdy některý z těch předků, které já nesu v tom těle, se zavázal vědomně z pozice srdce k něčemu. A mně se to v tomto životě objevilo jako platné. To poznáme. A ve chvíli, kdy to poznáme, s tím můžeme pracovat. Nemá smysl po tady těch vzorcích a závazcích pátrat z důvodu zvědavosti, jestli tam náhodou něco nemám. Věřte tomu, že když se vám v životě některé z těchto programů objeví, tak to poznáte. Jo? Když opravdu člověk zkoumá sám sebe, jde tou cestou toho sebepoznání, tak to fakt pozná. Protože to bývá velmi nápadné, že se vám něco opakovaně takzvaně nedaří. Jo? Ať už v oblasti hmoty, nebo zdraví, nebo vztahů. A je to opravdu až legračně nápadné. A tam se v tom ukazuje, když to nejde ukončit jenom prostým rozhodnutím, tak opravdu někdo z předků tam mohl udělat takovou chytrou věc, že třeba složil slib chudoby,
nebo slib cudnosti, to se tak dělalo ve středověku. A udělal to opravdu dobře, protože tohle to se dělalo běžně, ale tak jako my dneska toho spoustu napovídáme. Ale není to vědomé rozhodnutí z pozice srdce, prostě to jen tak plácneme, tak to nemá žádnou trvalou platnost. Ale pokud ten člověk to udělal vědomě z pozice srdce, to znamená hluboce tomu věřil a opravdu to hluboce chtěl, bylo to vědomé rozhodnutí, tak se to může v té rámci té rodové linie objevit jako platný vzorec. Jako vlastně ten závazek platí i pro vás. Jo? No, každý z nás tam tyhle věci má, ale ne každému se to otevře jako platné v tomto životě. Pokud se vám takový závazek vašeho předka v tomhle životě objeví jako pro vás platný, tak to poznáte. A pokud se rozhodnete, že to chcete změnit, tak se najde cesta vždycky. Prostě vám přijde do života návod. Někde si něco přečtete, nebo uslyšíte, nebo vám přijde do života člověk, který vás v rámci třeba regrese, regresní terapie tím provede a prostě se to ukončí. Ve chvíli, kdy si to člověk uvědomí a uvědomí si, že to chce změnit, tak ta cesta se najde. Vždycky. Jo? Jenom je potřeba si uvědomit, chci to změnit a případně si třeba poprosit o vedení. V tomhle případě, když vlastně žádám o to vedení, žádám sama sebe, své takzvané vyšší já, své duchovní tělo, své vědomí, aby se rozšířilo, dávalo pozor, hlídalo a upozornilo mě, abych já sama sebe upozornila na ty jednotlivé, třeba na ta vodítka nebo ty prvky, jo, kdy opravdu mi tam blikne najednou nějaký video nebo mě tak blikne do očí někde nějaká knížka, článek, ono mě to dovede k nějakým lidem, události, situaci. To řešení vždycky je. Ve chvíli, kdy se to v člověku objeví, člověk to pozná, uvědomí si to a chce to změnit a chce to řešit, ta cesta se vždycky najde. To opravdu funguje naprosto perfektně. Takže vykořenění, vytrhávání se z vzorců, zejména mateřské rodové linie, oddělení té závislosti v úrovni myšlení od vztahů vytvářených sdílením, láskou, vzájemnou péčí, oddělit to. Není to vždycky snadné, ale je to možné. Je ale pravda, že když se člověk tímhle způsobem dostane k tomu vykořenění, k tomu vytržení, odtržení od té mateřské rodové linie, může to někdy znamenat i nutnost se fyzicky odpoutat od té mateřské energie, alespoň na čas. Proto třeba přerušit kontakt. Jo? Nebo velmi omezit třeba i komunikaci, aby se člověk dostal do takového, řekněme, harmonického stádia, kdy dokáže ten vztah potom obnovit z jiné úrovně bytí, řekněme. Jo? Takže se tam je potom potřeba pracovat velmi hluboce u sebe s pocitem viny, protože nám ty programy budou ukládat si myslet, že jsme vlastně nevděční, že se zpronevěřujeme tomu vztahu a bude na nás tam hodně tlačit pocit viny a tlačit nás do té zpětné vlastně role oběti v tom vztahu. Jo. S tím je jako dobrý počítat, že tyhle myšlenky a pocity se tam k tomu potom objevují. A zase, ale my se s tím můžeme už potom krásně pracovat, když to dokážeme i co nejpravdivěji pojmenovat. To, že většina lidí, kteří jdou tou cestou zodpovědnosti za sebe, což je cesta nové země, tak se dostanou do toho stádia vykořenění, odtržení od té matky, od vlastní matky, řekněme, od té mateřské rodové linie, tak to je důvodem, proč v těch posledních letech, ale to stále velmi silně, je tady akcentována přítomnost a energie Marie a Gáji. Protože jak Marie, tak Gája se nám staví jako matka. Gája v té rovině matky lidstva, kdy my sami sebe jako jednotlivci je dobré, abychom vnímali jako součást lidstva. A tam vlastně ta Gája v podobě vědomí naší země, naší planety, nám nabízí tu oporu, náruč a zároveň i partnerství.
protože lidstvo je Gáje partnerem v té polarizaci yin-yangové energie. A Marie, tam je ta energie hlouběji spojená s tou energií individuální, kdy Marie opravdu každému z nás nabízí tu mateřskou lásku. Tak jak Marie je zdrojem, vlastně zřídlem bezpodmínečné lásky pro nás, jako pro lidi, pro individua, lidská individua, tak skutečně může být pro nás i tím, tou náručí a zdrojem lásky mateřské. V tom velmi úzkém lidském slova smyslu. Protože Marie je symbolem matky a mateřství. A ona sama jako mistr vnímá, je to její primární záměr, když to mám tlumočit jakoby od ní. Jo? Mistři, kteří jsou, mají základ, nebo jsou původem lidské duše, což Marie je, tak tito mistři jsou de facto stále lidé. Oni nám, mě to tak prezentují, jo. Takže tam jde strašně moc věcí. Jak jsem tady do té oblasti sáhla, tak mi tam toho teď teče hodně. Snažím se to přebrat, aby to bylo srozumitelné. Vnímám tam i hodně otázek teď z vaší strany, takže si to tady tak třídím. Bytosti, kterým říkáme mistři, jsou různé. Mezi mistry, s kterými pracujeme v posledních letech nejúžeji, patří především Marie a Ježíš. A tito mistři jsou stále lidé. Jsou to lidské duše v jiné úrovni vývoje, kdy vlastně ke svému vývoji už nepotřebují fyzické tělo, ale stále jsou to lidé a jsou součástí lidstva. Jejich vývoj souvisí s naším vývojem. Když my, lidé v tělech, se nepohneme, oni se taky nepohnou. Jsou našimi učiteli, mohou být našimi učiteli, našimi vůdci, našimi mistry, chceme-li, ale ne v tom smyslu, že se staví nad nás, že jsou lepší než my, jsou jinde, jsou jiní, ale nejsou lepší. Tohle nám hodně často připomínají. Také nám v poslední době, v posledních týdnech tam pokaždé, když točím, tak to tam znova vnímám, ať už točím svoje video nebo tady, že mistři tu nejsou proto, aby za nás řešili naše životy. Mistři tu nejsou proto, aby za nás rozhodovali, aby řešili naše situace, aby přebírali zodpovědnost za naše životy. To vůbec ne. Mohou nás vést, mohou nás učit, ale naopak to hlavní, co nás učí, je převzít zodpovědnost za sebe samé. Protože i oni to učinili. A proto, mimo jiné, proto se stali mistry. Marie jako mistr, ten hlavní záměr, který je v její práci, řekněme, v jejím bytí, je být nám matkou. Nabízet nám náruč a vedení a určitou formu útěchy. Protože mnoho z nás jí v těchto velmi náročných procesech potřebuje útěchu. Nabízí nám útěchu. A i v období května, které navíc je, jak se říká, že máj je měsíc lásky, tak i tady můžeme pracovat v tom býčím období s tou energií lásky mateřské, která má v tom lidském úhlu pohledu velmi blízko, asi nejblíž ze všech druhů lidské lásky, lásce bezpodmínečné. Ale nemusíme lásku třídit na jednotlivé druhy. Máme stále tamto poselství, že láska je láska. Každá láska je dobrá, každá láska je plně platná. Láska je energie, která je léčivá, je posilující, je to zdroj všeho. Konec konců s Bíkem je úzce spojena planeta Venuše, čili planeta lásky a krásy. Zase tam máme i tu hojnost a ten luxus, protože ta krása samozřejmě je vnímána především v té hmotné realitě, jak skrze naše tělo, tak tu hmotu kolem nás. Skutečně to k tomu Bíkovi patří. Láska a krása. Hezká slova na závěr mi sem přišla. Láska a krása. Já se ještě vezmu ale karty a podívám se tam na to, jestli nám tam ještě něco přijde. Nepochybně ano. Brní mě celý tělo teda teď.
Přehodím si to. My máme ve spod mága. Mák je energie především související s komunikací. A to je ta disciplína a pravdivost. Naučit se být k sobě pravdivý, komunikovat se sebou čistě a napřímo. A dovolit si k sobě takovou upřímnost, kterou si nedovolíme třeba vůči nikomu ve svém životě. Ale být k sobě upřímný a pravdivý se velmi vyplatí. Takový člověk se potom skutečně stává mágem svého života. Plným tvůrcem svého života. A kdy ta disciplína, kterou člověk sobě utváří, se stává funkčním nástrojem. Protože ta mysl, která podléhá té vnitřní disciplíně, pak vytváří přesně tu realitu, kterou chceme a potřebujeme žít. To mi sem jde přes tuhle kartu. Tak je pod ní ještě teda devítka pohálu, musím ji vyndat. To je ta radost. Říkala jsem, že bík, jedno z témat bíka je radost ze života. A tady to je dovolit si radost. A zase nesnažit se jí definovat podle nějakých obecně platných zásad, ale podle sebe. A je to úplně jedno, co vám konkrétně přináší radost ze života. Dovolte si to. A v první řadě přiznejte si to, že je to to, co vám tu radost ze života dělá a přináší. Tak ještě si vezmu jednu. Máme tady. Rytíř holí. Rytíř holí se nebojí vstoupit tam, kam se bojí vstoupit andělé. Opravdu máme tu lásku a krásu vnímat s odvahou, protože každý z nás si zaslouží lásku a krásu ve svém životě. Na to máme myslet, zároveň i na to, že na to nejsme sami. Pokud potřebujeme, můžeme žádat o pomoc, podporu a vedení nejenom mistry, ale i ostatní své průvodce a strážce. Takže já vám jako vždy na závěr děkuji za spolupráci, úžasné napojení, které tady teď krásně teče. Přeju vám krásné a láskyplné, byť v disciplíně vedené období býka a někdy zase brzy na viděnou.